Tak dnes se mi akorát vrátily veškeré investice a nyní mám v oběhu ještě $200 a ukážeme si, jak zadat půjčku s tím, co máme tady zde v trezoru. To jsou veškeré finance, které se mi jako navrátily. Vracel jsem dnes arbitráž a bral jsem si novou v hodnotě $1550. Momentálně vám ukáži, jak rychle a efektivně zadat půjčku, aby se vám to vyplatilo. Klikneme tady na prasátko. Dáme zde land, tady jde když tak překlad do českého jazyka. Nechám si to přeložit, tak dáme to po $50 na 11 dní s úrokem 1,5%. Momentálně je úroková sazba v průměru 1,41%, ale já si myslím, že toto se opravdu chytne. 1,5%, samozřejmě tím máte větší zisk. Tak, dáme odeslání objednávky a dáme 10 kopií. Tvrdíme a momentálně se nám udělá 10 kopií, což znamená, že budeme mít v oběhu 500. Tak a udělám to znovu, dokud tady nebudu mít veškeré finance investovány. To poznáte tak, že už vás to dál nepustí zadávat nové půjčky. Znova 10. Opět. Vidíte? A nyní už tady není 10, ale 7. Což znamená, že už veškeré finance mám teď rozeseté po síti a budu jenom čekat, až se někdo tu investici vezme. Poté, co si někdo od vás půjčí investici, kterou vy jste tam zprostředkovali, tak se vám vaše peníze ukážou zde v prasátku. To znamená, že to jsou peníze, které máte již v oběhu. Tady se můžeme kouknout na moje zadávání. Tak, tady informace o úvěru, dá vlastně částku $50 na 11 dní s úrokem 1,5% na den. Výše splacení částky je $58,25 a za to, že jsem si tuto částku nechal garantovat, tak si společnost bere $3,71, což je 45%. A beru si to jako provizi za to, že máte tu garanci, že o své finanční prostředky nepřijdete. A následně po 11 dnech získáte $54,54. Tudíž máte zisk $4,54 na $50, což si myslím, že je skvělé. Tak a teď už nadále čekáte jenom na to, až se vám potvrdí. Tady už nebudete mít delete, ale budete tady mít aktivní. Pak tady uvidíte další informace, jakoby kdy vám to má ten klient splatit a budete ještě tlačítko prodat certifikát, kdyby vám to náhodou nevrátil v ten den, kdy vám to vrátit má podle systému. Tak klikněte jenom na to modré tlačítko prodat certifikát a vaše peněžní prostředky jsou ihned připsány na váš účet. Tak to je vše. Naschledanou.